Že? Měli bychom začít se základní instruktáží. To je ta největší nuda. Navrhuju něco zábavnějšího. Co třeba... bojový výcvik? Jiu-jitsu. Mám se učit. Že se mu to líbí. Dáš si ještě? No jasně. Určitě. Jak to jde? 10 hodin v kuse. Má fakt výdrž. Výcvikový program, podobný naprogramované realitě Matrix. Má stejná pravidla, třeba gravitace. Musíš se naučit, že se nijak neliší od pravidel počítačového systému. Některá se dají obejít, jiná můžeš porušit. Rozumíš? Tak mi ukaž, co umíš. Se přizpůsobit a improvizovat. Ale technika není všechno. Morfeus spojuje s Víjem. Proč jsem tě porazil? Jsi moc rychlej. Ty si myslíš, že to, že jsem silnější nebo rychlejší, nějak souvisí s mými svaly, když jsme tady? Myslíš, že to, co tu dýcháš, je vzduch? Tak na co čekáš? Ty jsi přece rychlejší. Nejen, že to víš, ty tomu věříš. No tak, nech už těch pokusů a udem.
úmysl, Neo. Ale můžu ti jen ukázat dveře. Projít jimi už musíš sám. Tenku, nahraj nám skok. Snaž se na všechno zapomenout. Na strach, pochyby i nedůvěru. Osvoboď svou mysl. Když se zabiješ v Matrixu, tak umřeš i tady. Tělo bez mozku je k ničemu.